Ahojky všichni, dneska jsem u Pusy doma a rozhodla jsem se, že se přejmenuju. Já taky. Dobře, nevím na co teda, ale nějaký jméno zjistím, který nikdo nemá, chci Origoš, chápete? A no, budou vycházet trošku videjka dneska tady Co? z Pusy. Já už budu Kiči, já budu Dobře, Kiči. Kiči. Odebírejte mě plus, jmenuji se Lupus Kiči. Dělám ti tu reklamu, kámo. Jo. Jo. Dík za reklamu. Tak jo. A mě taky samozřejmě dejte like a odběr, samozřejmě, budu to potřebovat. Můžeš být, já chci natočit normální video chci udělat. Já tady projdu, jo, já se tady schovám. Se jí schovám, můžeš si dát forsuje, tam můžeš taky, mě tady být. My máme stejný. Tak pojď sem. Kdybyste... Já jsem trošku jinačí. Odebírejte, jmenuje se Lupus Kiči, jo? Nedělej mi reklamu na Jau. Dobrý, no. Čau. Čau. A my jsme takový trošku ujatý, jo, mimochodem, to je moje ruka. Jo, tady svoje. Tak se dej a no, nevím už, co mám říkat. Prostě ji odebírejte, jo? Jestli jí nedáte odběr, tak vám rozbiju držku. Budu tady natáčet s touto týpečkou, jo, která je větší než já, samozřejmě. Milionkrát. Tak rozhodně. Zabíráš si? Hele, nejsme sestry, jo? Nejsme. My jsme byli fofo. On mě tu týrá. Dělám co? Ne! Takže, tohle je prosím reklama na mě a na ní, jo? Dejte jí odběr a mě taky. Bude se jmenovat, jak se budeš jmenovat? Nevím. Bude se jmenovat jinak než Kimi, protože Kimi není Origoš. Je jich tam milion. Já se jmenuji Kiči, jo? Budeme mít úplně stejný jména, jenom že tam budeme mít jako jména třeba já budu Kiči, a nebude něco, prostě nevím. Ale budeme to mít stejně zpracovaný, aby jsme vypadali, že jsme dobrý. Dneska jsem natočila ještě video a ona to ode mě kopčila. Se jde přejmenovat. Ti dohraje. Dohraje? Ty jsi na botu. A ne! Je to boto. Moje dohraje! Tohle je moje reklama, jo? Ne, tak fakt ji odebírejte, jo? Jmenuje se jinak než Kimi, já taky. Čau.